Čau, ahoj, vítám vás u dalšího mýho videa. Možná si všimnete, že tady v tom marveláckém videu je něco špatně. Něco, co sem tak úplně nepasuje. Přesto je to odkaz na moje dvě předchozí videa, takže pokud chcete, můžete se podívat i na ně. Já za to budu samozřejmě moc rád. Ale teď už, co nás dneska vlastně čeká? Zhodnotíme si dvě figurky, z nichž jedna je současně vycházející Moon Knight číslo 47. Už opravdu číslo 47. Představte si oba dva tamhle ty pořadače těch časopisů, do kterých se vejde do každého asi 20 časopisů. Už jsou plný. Takže když byste náhodou někdo věděl o tom, kde sehnat tenhle ten pořadač. Ne, samozřejmě existuje na to Feagle a to takový, že si to předplatím, že ano. Nicméně, Moon Knighta si zhodnotíme a taky si řekneme jednu důležitou věc. Jestli svítí ve tmě, jak jsme vlastně si už avizovali a jak asi očekáváme. No a druhá, kterou vám teď ukazovat nebudu, je z eBay. Je to zahraniční figurka, je dost těžká, opět na rozdíl od českých figurek a myslím si, že vás překvapí. Takže jdeme na to! Vzal jsem si tematicky ponožky bullshit. Ne, já doufám, že se vám tyhle ty videa budou líbit. Každopádně jdeme na něj. Moon Knight. Začneme samozřejmě časopisem. Časopis, jeho titulka, není nějak extra zázračná, jo, ale dobře, koukat se na ní dá. Možná vám teďko měsíční rytíř nic moc neřekne, ale může vás potěšit možná to, že bude zfilmovaný, zeseriálovaný. Zkrátka se chystá seriál o Moon Knightovi. Samozřejmě na té streamovací platformě Disney nejspíš, kterou já vůbec nemám, nevím, kde to sehnat. Ale OK, až to bude ke stažení, určitě se na Moon Knighta podívám, protože je velmi, velmi zajímavý a lákavý. Koho by to zajímalo, tak je to vlastně žoldák, voják, který byl smrtelně zraněný a padnul, nebo respektive lehnul si pod sochu boha měsíce Khonshu, Khonshua, a ten mu dal tyhle ty schopnosti, vlastně zesílil mu jeho sílu, jeho reflexy, jeho bojový umění. Zkrátka vždycky vlastně, když vyjde měsíc, tak všechno tohle to, co on umí, protože je to profesionální boxer a jak víme voják, tak všechno se mu zvýší úplně na maximum tyhle ty schopnosti a záleží to taky na fázi měsíce. Když je měsíc v úplňku, tak on je úplně jako nejsilnější. U Moon Knighta je zajímavý, že on vlastně není tak úplně klasický hrdina. Je to v podstatě ani ne jako Batman, jo, když bych zacházel do DC. V podstatě Batman nezabíjí, ale Moon Knight občas i zabije. Takže hrdina tak napůl. Dokonce s Iron Manem měl v komiksech takovou přestřelku a Iron Man ho potom zbavil vlastně licence superhrdiny. To by bylo tak rychlý shrnutí. Každopádně my se podíváme na plakát, který v tomto čísle je, ale opět, což nás asi nepřekvapí, není uprostřed toho časopisu. V podstatě je to obálka prvního čísla, kde se Moon Knight objevil, nebo takhle, on se objevil v komiksech ještě dřív, objevil se jako třeba i padouch, nebo jako někdo, kdo spolupracoval s daným hrdinou, třeba Stingem z Fantastický čtyřky, ale tohle to byl první vlastně samostatný komiks Moon Knighta. Nevypadá to vyloženě špatně, ovšem taky si můžeme říct, že kdyby Moon Knight vypadal takhle, v této své hororové podobě, já doufám, že tam na to vidíte, tak bych se nezlobil vůbec. Další číslo se chystá 48 jako Namor, v podstatě takovej Aquaman u Marvelu, a byť se tak nějak spekulovalo, teorie zase, že jo, o tom, že Namor by měl být hlavní záporák Black Panthera 2, tak stejně ta figurka se mi moc nelíbí, takže nehodlám si ji pořídit. Ale tahleta se mi líbí. Ještě než vám ji ukážu v detailu, tak zmíním to, že jsme se bavili nedávno v nějakém videu o tom, že by měl svítit ve tmě. Já jsem si ho pořídil už včera,
Což znamená, že jsem včera večer měl tu možnost tohleto vyzkoušet. Teď se na to podíváme. Ha, svítí! Teda svítil by, kdyby tohle video nebyl fake. Ne, právě ukázal jsem vám svoje střihačské umění a rozsvítil jsem ho pomocí střihu. Moon Knight nesvítí ve tmě. Je to klasicky prostě jenom figurka, nutno ale říct, že vypadá moc hezky. Tady máte v detailu. Na první pohled vidíte, že se jedná o takovou sochu v podstatě, což je úplně skvělý. Tím, že není nějak barevně výrazný, tak mu to dodává právě na té kráse, bych řekl. Plášť je strašně dobře udělaný, i ta kápě vlastně, jak má přes hlavu, tak do té špice. Vůbec detaily toho pláště je fakt úžasně udělaný, akorát já tam mám takovýhle hemtl, zkrátka asi tam bylo víc barvy, než bylo třeba, tak chtěl bych to seškrábat, ale bojím se, že seškrábnu celou tu barvu, takže radši si to tam nechám a budu dělat, že o tom nevím. Zepředu vypadá samozřejmě moc dobře, v obličeji nemá cenu ho hodnotit, protože všechno je to maska, jenom mu svítějí ty modrý oči, což je úplně skvělý. To jsem rád, že s tímhletým detailem si dali záležet. Svaly, kdyby se mu v půlce tak jako netrhaly, buchty, víš, jako, tak by to bylo docela dobrý, ale je tam taková moc velká mezírka mezi tím, takže to vypadá, že má jako natržený, no, ale dobrý. Další detail, který bych mohl zmínit, že se mi úplně nelíbí, že vlastně ten plášť nedrží vyloženě v ruce. Jo, ani v jedný. Kdybyste si říkali, co to asi na těch rukou má, jsou to vlastně bodce, takový bodáky. On má boxera z boxera s bodákama. Já jsem trošičku nervózní dneska, proto ta moje mluva je taková trošičku divná, protože mě dneska večer čeká premiéra nový hry, kterou hrajeme v divadelním ateliéru a taky v divadle Bolka Polívky v Uhříně vsi. Mimochodem vás na ní strašně rád pozvu, jmenuje se to O klucích a nepsem Kuchta. No, vidíte to. A je to poměrně náročná hra a já místo toho, abych se na ní připravoval, tak tady ještě točím tohleto video. Zhodnotili jsme Moon Knighta. A teď už nás čeká ta druhá figurka, ta speciální. Speciální je už v tom, že je strašně těžká. Stejně jako byl tenkrát Tink, jak jsem vám ukazoval ve videu, tak stejně tak těžkej, možná o něco lehčí, Tink byl asi těžší, je tenhle ten. Tak, a vy se podržte. Tady ho máte v detailu! Přesně tak, dámy a pánové. Z filmu Spider-Man Far From Home, který byl mimochodem úplně skvělej, dorazil až sem do mýho videa Mysterio. Mysterio vypadá hrozně hezky. Je fakt, že ani tady v Česku by se na něm nedalo nic moc zkazit, protože ty barvy jsou takový jednoduchý, jenom tu síťku vlastně, jak má udělanému na tom v podstatě ještěřím obleku, vypadá úplně skvěle. Co mě ale štve, že kdyby vyšel tady v Česku, tak rozhodně nebude takhle těžký. Jo, prostě v tom zahraničí, já nevím, jestli v Anglii nebo v Americe, mně je to v podstatě jedno, ale vím, že tady v Česku ne. Tam jsou prostě tyhle ty figurky těžký. Já právě mám v plánu na takový porovnání objednat si figurku, která bude vycházet tady v Česku. To bych zbytečně za ní dával asi 800, což by mě dost štvalo, když bych si ji mohl tady koupit za 250. Jo, bylo by to moc hezký srovnání, kdyby náhodou byla jiná, ale kdyby náhodou nebyla jiná, tak by mě to dost slušně štvalo. Takže objednám si takovou, která je v podstatě stejná jako třeba Iron Man, Beast, Elektra, víš, takový prostě jako malý, jemný figurky, hubený, a bude to Mystic. Rozhodl jsem se, že si objednám Mystic, a to proto, že mi přišel i její autogram, ale to vám ukážu až za chvilku, na to jsem nebyl připravený, takže až za chvilku, ke konci videa. Každopádně Mysterio vypadá opravdu skvěle, má dost dobře udělaný ty detaily, dokonce, pozor, všimněte si, že ten plášť v té ruce opravdu drží. V obličeji nemá cenu ho hodnotit. To vidíme, ale zhodnotíme si plášť, vypadá fakt skvěle, má dobře udělaný ty přehyby,
hezky vlaje, no prostě Mysterio jako je fakt povedená figurka a jsem rád, že jsem si ji z toho eBay pořídil. Přestože se na něm nedá nic moc zlomit, tak budu radši opatrnej, protože přeci jenom je to o něco vzácnější figurka než třeba Moon Knight. Kdybyste jenom cítili ten rozdíl. No ale pojďme se podívat na jeho časák. Knížku. Protože tohleto, když si poslechnete ten zvuk, to je vyloženě knížka. A jasně, tak zvukově to asi poznat nepůjde. Ale když se podíváte na tu obálku, tak to jasně uvidíte. Zkrátka, tady v Česku jsou časopisy vyloženě časopisy, zatímco u nich tam někde jsou to prostě knížky. Nevím, jaká je tam cena vlastně vůbec v tom zahraničí. 5,99 liber. Podíváme se na to. No to ne. To ne. 6 liber je nějakých 170 korun. Takže jsou v tom zahraničí ještě levnější než vůbec tady v Česku. A jsou daleko kvalitnější. No já se z toho poseru. Já jdu blejt. Jsem zpátky. Teda ale opravdu šílenost. Mysterio. Obálka časopisu úplně úžasná. Úplně luxusní. Vypadá opravdu víc než podařeně. Skvěle nakreslená. Skvěle to tam vůbec napsaný. Logo Mysteria. No a teď se můžeme podívat dovnitř. Hádejte, jestli plakát bude uvnitř, teda uprostřed. A je tam. Nevypadá sice nějak úplně extra cool, ale vidíme, že je to obálka komiksu Amazing Spider-Mana. Protože, jak víme, Mysterio je záporák u Spider-Mana. Kdo jste ještě neviděl Spider-Mana Far From Home, nebo Daleko od domova, tak určitě doporučuju, je to naprosto skvělý film a Mysterio je úžasně stvárněný Jakem Gyllenhaalem. Myslím si, že to opravdu za to stojí. Stojí za to i tohleto, protože byť je to v angličtině, tak si myslím, že vědět něco o Mysteriovi není vůbec na škodu přečíst si to a pochopit potom daleko líp ten film. Nemá cenu si říkat další číslo, i když možná vlastně jo. A zajímalo by mě, jaký by bylo. Je to Yellow Jacket. U nás v Česku bude vycházet jako číslo, myslím, 49. Tam to bylo teda až 58, protože Mysterio je 57. Nicméně, mám pocit, že tady v Česku si ho pořídím. Takže můžete se těšit aspoň na to, že v dalším videu si o něm něco řekneme. No a to by bylo asi tak nějak z tohoto videa úplně všechno. Myslím si, že tušíte moje pocity z českých a zahraničních figurek. Myslím si, že se dočkáte i dalšího speciálu, jak už jsem sliboval tu Mystic. Je tam Raven neboli Mystic. Je tady v mý sbírce herečka Jennifer Lawrence. No. A kromě Mystic se taky dočkáte i dalších, které vycházejí tady v Česku a kdo ví, možná i těch zahraničních. Každopádně dočkáte se jich jen v případě, že dáte odběr, like a třeba i nějaký pěkný komentář. Budu se těšit. Mějte se pěkně a čau.